Dobrý den, takže děkuju za uvedení. Jak už bylo řečeno, jmenuji se teda Petr Hotovec a pracuji pro startup SoftVision, který vlastně manažuje hedge fund, kryptoměnový hedge fund PHED Fund. Jsme aktivní v kryptu už asi 5 let a teď vlastně v roce 2022 jsme spustili ten plně regulovaný hedge fund, což znamená, je to taková obdoba českého fondu kvalifikovaných investorů. A tím, že jsme vlastně otevřený fond, tak děláme to, že získáváme peníze vlastně od institucionálních investorů, což znamená, že prostě přicházíme hodně do styku s těma institucionálníma penězma a proto vlastně víme, jak nějak jako uvažují nad tím světem kryptoměn a jak ho teďka vlastně vnímají. Hlavně s ohledem na to, co se stalo v roce 2022. Do toho jsem teda ještě spolu založil Dromy Solutions, což je taková malá konzultačka, o který jste zatím asi moc neslyšeli, ale už se nám podařilo udělat NFTčka pro Alžbětu Jungrovou, což je nejlepší teďka česká fotografka, která vydražila nejdražší fotografii v historii. Takže doufám, že během pár dní taky uslyšíte. Fajn. Protože jsem původem právník, tak bych úvodem jako dal disclaimer, který si teďka všichni přečtete, dávám 5 minut a ne, to byl vtip. Pro ty, kteří tady byli minulý rok nebo se mnou v Brně, tak já tady ty vtipy furt opakuju, takže to se omlouvám. Fajn, tak nějaká jako struktura o tom, o čem se dneska budeme bavit. Tak nejprve, úvod už proběhl, teď si řekneme, kdo jsou vlastně ty institucionální investoři, pak si nějak rozškatulkujeme na přímý a nepřímý a pak vlastně já budu hlavně hovořit o těch problémech nebo o těch jako pain points, jako bolavých bodech, který vnímají ty nepřímí investoři, když uvažují o investici do kryptoměn. A na závěr vlastně, jakou roli v tom hrálo FTX. Fajn. Takže tím vlastně úplně začínám. FTX hrálo jako zcela zásadní roli, byl to takovej poslední, asi nejbolavější bod roku 2022, zároveň teda poslední. A to je ta hlavní trojice těch protagonistů, který já doufám, že znáte. Sam Bankman-Fried, Caroline a Sam Trabuco. No, legendární tweet, co se stalo. Já doufám, že o FTX jste všichni slyšeli. Předpokládám, je tady někdo, kdo neslyšel o FTX, všichni ví, what happened. Předpokládám, že jo, takže nebudu pokračovat dál. Kdybyste přece jenom se styděli a nevíte vlastně, co se v FTX stalo, tak můžete si o tom přečíst spoustu materiálů. Na CzechCrunchi jsem o tom psal asi 2 články. Fajn. Že pád FTX byl jako zcela zásadní problém, protože z pohledu institucionálních investorů, protože tady se vlastně spálili nejenom ten retail a nejenom nějaký ty přímí investoři, jako byli, nebo vlastně když třeba padal Celsius nebo takovýhle platformy, tak tam fungovaly nějaký jako hedge fondy třeba, jo, tam měli nějaký jako, využívali nějaký ty služby, ale problém u FTX byl, že tady se prostě spálili úplně jako šílený množství i těch jako, řekněme, nepřímých kryptoinvestorů, kteří si kupovali tu equity v FTX. A tady třeba jako poslední bod je Ontario Teachers Pension Plan, jo. Takže prostě na FTX měl, no, v FTX měl zainvestovaný peníze i penzijní fond, což prostě v zásadě na jeho existenci a dobrém výsledku závisely mzdy, penze kanadských učitelů, jo. Takže takováhle jako konzervativní instituce se tam spálila, což znamená, tady dostali prostě přes prsty klepnout úplně všichni a tím pádem je to ten největší jako strašák, nebo ten největší průšvih, který se z pohledu těch institucionálních investorů v tom světě stal. Jo. Zároveň s tím tam dostali prostě přes prsty nebo tím, jak podle FTX, tak dostalo zase přes prsty i spousta jako jiných těch kryptonativních společností, protože FTX samozřejmě, nebo
ta jejich sesterská společnost Alameda Research investovala do spousta kryptoprojektů. Tak to je jenom takový jako fakt krátkej úvod, a proč je FTX tak důležitý z pohledu těch institucionálních investorů. Fajn, já už jsem tady nakousnul, ale vlastně během přednášky bych rád si to jako rozdělil na přímý a nepřímý institucionální investory, takže ty přímý, to jsou nějaký jako asset managers, jo? To je někdo, kdo prostě dostane peníze od buď to bohatých lidí, nebo od nějakých těch penzijních fondů, nebo od nějakých jako velkých, jako family offices. A ty peníze pak prostě má nějakou strategii a ty peníze pak investuje přímo v tom světě kryptoměn. To může být pomocí private equity, že prostě kupuje podíly v nějakých už zavedených kryptospolečnostech, kupuje nějaký kryptofirmy, nebo jedný jako podsložce private equity, což je venture capital, VC, to asi znáte nejčastějc, že VCčka jsou prostě ve světě kryptoměn hodně aktivní a kupujou prostě, fundujou nějaký ty začínající projekty, a, no, to prostě znáte, VC asi všichni víte, co je. No a pak hedge fondy. Já jsem tady jako za hedge fond, hedge fondová kultura v Čechách moc není, je nás jako pár, těch plně regulovaných teda. A ty hedge fondy, ty mají úplně jako velkou paletu prostě strategií, co dělají, o tom pohovořím dál. No a tady ty tři složky těch investorů, ty k tomu kryptu rozumějí. Ty prostě do toho kryptosvěta přišli, jsou tady jako nějak nativní, vědějí, co je blockchain, bitcoin, DeFi, stake. Prostě ty se v tom jako pohybují, mají nějakou strategii a říkají, hele, my vám vyděláme peníze, když nám je dáte. No a kdo jim dává ty peníze, to jsou prostě zase ty nepřímí investoři. Že to jsou nejsofistikovanější z nich, jsou nějaký fondy fondů. To znáte, to je třeba Rockaway v český, velice známý fond fondů. Ten vlastně vybírá peníze od těch dalších nepřímých investorů a ty pak vlastně dává těm dalším hedge fondům nebo VCčkám nebo tak, jo. Takže to jsou ty fondy fondů, nebo takhle, myslím si, že Rockaway je fond fondů zároveň, ale teda disclaimer, tohle to není, možná zapomeňte ten příklad. Prostě fondy fondů takhle fungují. Potom ty penzijní fondy, to jsou prostě vlastně ty nejkonzervativnější investoři, nebo ty nejkonzervativnější investoři, ty fakt prostě když penzijní fond zkrachuje, tak důchodci nebudou mít důchody, takže průšvih. Jo? Ty se obecně prostě do krypta moc neženou, ale zmiňuji ho tady jako druhej, protože, jak už jsem vám říkal, i penzijní fond se prostě spálil na tom FTX. No a pak tady máte nějaký nadační fondy, podílový fondy, pojišťovny, který prostě potřebují něco dělat s těma penězma, který vybírají. A pak poslední kategorii family offices, nevím, jaký je český ekvivalent, ale v zásadě family office je to, že vybudujete nějaký velký biznis, pak ho prodáte, nebo částečně ho exitujete a najednou máte stovky až prostě desítky miliard dolarů a chcete nějak jako, chcete za prvý o ně nepřijít, to je nejdůležitější věc a zároveň ideálně, aby nějak rostly na hodnotě a abyste si to bohatství udrželi. Takže si prostě najmete nějaký chytrý lidi a ty vám pak ten majetek spravujou. Ale ty family offices jsou vlastně, když tam je jakoby jedna ta rodina, jeden nějaký ten patriarcha, který to jako řídí, tak tam je jako velká škála toho, co oni jako dělají. Máte family offices, který jsou řízený 80-letým dědou, který jediný, co dělá, je, že cpe peníze do real estateu a máte family offices, kde máte prostě 30-letýho nějakého nástupce, který prostě miluje krypto a bude kupovat NFTčka, jo, třeba. Takže to je jako obrovská paleta u těch family offices, to se nedá jako přímo nějak dobře klasifikovat. Ale jo, vlastně jak říkám, v tom kryptu jsou aktivní až na výjimky
Hlavně fondy fondů a family offices. A ty pak teda dělají ty investice do těch asset managerů, který už jsou ty přímí investoři. Tak to je to základní rozkatulkování. A teďka, jak vypadají ty přímí institucionální investoři, takhle nějak si všichni myslíte, že prostě vypadají ty lidi na tom Wall Streetu. Ta realita v tom kryptu je spíš takováhle. Zase to je opakovaný vtip, doufám, že tady nejste po druhý nikdo. Fajn. Teďka jenom teda běžný overview, jak ty přímí investoři investujou. Tak ty hedge fondy třeba mají jako strašně moc tý, jako fakt diverzitu v té strategie, ty prostě longujou, shortujou Bitcoin, longujou, shortujou Ethereum, nebo jenom shortujou, nebo prostě, já nevím, jsou nějaký event-driven, takže mají strategii, že nakupují jenom před halvingem, nebo po halvingu. Prostě ta paleta těch strategií je jako obrovská, jo. Obrovská paleta strategií, do hedge fundu můžete dělat úplně všechno, no, v českým ne, ale v zahraničním prostě v některých jurisdikcích si fakt můžete vybrat jakoukoliv strategii v zásadě. Jak investuje ten venture kapitál, tak ten rozdíl od toho prostě se soustředí na nějaký ty early stage firmy, projekty, tokeny, tady ty věci. Jo? Ten má celkem jako jasnou strategii, že ten prostě kupuje equity a dává nějaký jako... vlastně kupuje si tu equity, tím do té společnosti přitečou ty peníze a ta společnost pak může něco vybudovat. Jo? A úplně stejně v zásadě funguje private equity, ale ta prostě v tom kryptu skoro není až na nějaký burzy, protože krypto furt tady nejsou nějaký extra velký společnosti. Fajn, tak to bylo základní overview těch přímých. A teďka, na co bych se chtěl zaměřit, jak vypadají ty nepřímí institucionální investoři. Jo? Protože tyhle ty přímí, tyhle ty kryptu fakt prostě rozumějí. Jo? To je, se pohybují třeba jenom v tom kryptu, jako třeba to Rockaway, jo? Tak to prostě jenom se pohybuje v zásadě v kryptu, že jo, to je jich Rockaway X třeba, nebo my se pohybujeme jenom v kryptu a my vlastně děláme jenom long short Ethereum a Bitcoin perpetual swaps, takže my děláme fakt jako jenom krypto, takže se to musíme pohybovat. Stejně jako ty krypto VCs prostě zase kupujou jenom ty krypto podíly jenom v těch krypto věcech. Takže to je prostě, tady je krypto fajn, my v tom kryptu jsme, my mu rozumíme, známe ty rizika nějak, pracujeme s nima, víme, o co se jedná a víme, proč tady jsme, máme zatím nějakou jasnou tezi. No ale jak teďka vypadá ten jako nepřímý investor, prostě jak vypadá ten patriarcha tý family office, jo, to je nějaké jako očekávání, víte někdo, kdo to je? Ano, výborně, to bych nečekal jsem. Baron Rothschild a to je nějaké jako očekávání, no a ta realita je jako pak velice tomu blízká dost často. Jo, to je ten tradiční finanční svět, kde vlastně se chodí v obleku a pracuje se, no tady ani na některých těch úrovních se ani nepracuje s Excelem, ale opravdu jenom na nějakých jako jak to říct, jako na těch vazbách, že prostě dost často třeba ty family offices v zásadě jako investují jenom do někoho, koho vlastně jako hodně dobře znají a komu jako důvěřujou, což znamená, že ho aspoň jako 10 let musí potkávat někde na vínu. Jo? Dost často, ne všichni. Ale to je prostě ten tradiční finanční svět. Fajn. No a co dělá v roce 2023 tady těm tradičním investorům jako největší problémy, co jsou ty největší pain points, proč do toho krypta jako víc nejdou, tak za prvý, tak tady jsem se nějak jako rozdělil na kategorie, které jsem pojmenoval old money, potom to, že nerozumí kryptoasetům, potom, že kryptoměny mají strašnou reputaci teďka, že je to malý asset, že chybí tradiční infrastruktura a není to regulovaný. U každého najdete aspoň jeden pain point. No, většinou, když se bavíte s těmhle investorama, většinou, nebo u většiny z nich, najdete aspoň jako jeden pain point, který jim prostě vadí. Tak,
Teď bych si to prostě projel bod po bodu. Začal bych tím problémem old money. Takže tady ty family offices, tady ty penzijní fondy, nebo to jsou prostě, řekněme, starý konzervativní instituce, který používají, nebo některé ty rodiny, nebo ty zase ty manažery, kteří se starají o tady ty rodinné majetky, se v tom pohybují třeba 100 let, no, nebo penzijní fondy třeba 50 let. Takže oni už tak nějak jako vědějí, jak ten trh funguje, ten tradiční trh, vědějí, jaký jsou tam cykly, vědějí, co tak můžou očekávat od těch strategií a nějak jako tomu jako rozumějí. Jo? Takže a jejich cílem, na rozdíl od toho new money, často není prostě ty peníze jako vydělat nějakým extrémním jako tradem, jako je to v kryptu, že prostě tady si můžete koupit Dogecoin, Shiba Inu nebo Pepe, nebo jak se to jmenuje, a udělat na tom prostě 100 násobky. Jo. Ale tady to jako nepotřebují. Oni prostě jako jim řeknete, že jim budete dělat stabilně 10% ročně a oni si řeknou, jaká je volatilita, a řeknou, no to je úplně skvělý, tak jako když mám miliardu dolarů a utratím ročně 50, tak jako a vy mi uděláte nějak, a moje portfolio mi neudělá 10, protože kecáte, udělá mi 70 milionů, no tak budu mít 20 milionů navíc, no a tak nějak se jako funguju, jo. Že prostě tam není jako cíl udělat z miliardy 2. Většinou, jo, zase jako, to je ten tradiční profil. A mají dostatečnou diverzifikaci. Proč bych měl chodit do krypta, když si můžu koupit real estate v Jižní Africe a investovat do malého private, do firmy, která kupuje private equity s malou EBITDou v Americe a zároveň si můžu koupit prostě nějakého japonského manažera, který jenom dělá japonský fixed income, což je teda, no, to byl fakt jako špatný příklad, protože fixed income v Japonsku je strašný, ale teďka v USA fixed income třeba. Jo. Tak jako proč, když mají takovouhle paletu strategií, mezi kterými vybírají a cílej na 10% a na nízkou volatilitu, no tak jako proč by, proč krypto, proč? Tam není důvod. A pak jako malej track record, prostě krypto je mladý, je strašně mladý asset z jejich pohledu. Prostě pár let to tady je. Druhý problém, nerozumí tomu kryptu. Jo, prostě proč by na sebe měli brát jako další riziko? Jo, já doufám, tady to jako neštěte, jo, co tady ten mím, to je prostě jako ukázka toho, když do někoho hustíte nějakou kryptostrategii a on ji prostě vůbec nechápe, protože neví, co je Ethereum a neví, co je, neví, jak tam funguje kolateralizace na nějakých jako chainech. Prostě je to složitý. Jo, je to složitý a proč by tomu jako měli chtít rozumět, když je to takhle jako složitý a specifický a vyžaduje to nějaký jako extra effort. A další důvod, proč jakoby to riziko nepodstupujou, je, že dlouhodobě, nebo když se podíváte třeba od roku 2018, tak ten výnos na Bitcoinu není jako nic extra. Jo? To je prostě anualizovaně vám to vyjde 14,4%. Ta volatilita s tím prostě zamává, s tím výnosem. Jo? Že v tom dlouhodobém pohledu není to jako nic, jak to říct, jako worth the additional risk, jako co by bylo, co by stálo za ten risk navíc, protože prostě dobrý manažer v tradičních financích vám udělá třeba těch 10. Tak proč tady jako nahánět pár procentních bodíků navíc, když tam hrozí jako a vůbec jako specializovat se v tom prostředí. Jo. Tak to je druhý problém. Třetí problém, který teda nejvíc jako umocnil to FTX, nebo to FTX byl takovej jako poslední hřebíček do rakve, bych řekl, ale předtím už to byly ty Celsiusy, Luny, Terry a tak. Ale prostě to FTX je úplně jako absurdní pro ty institucionální investory. Jo. To je něco, co se v tradičním světě jako ve tradičním finančním světě máte takový jako postupy a procesy, který přesně tohleto má jako limitovat. Jo. Že oni jako vůbec nechápou, jak to jako, proč to krypto jako někdo dělá, když tam nemáte ty procesy, které jsou
v tradičním světě, třeba audit. Jo. Ten teda taky jako není, není všespásnej, i v tom tradičním světě se najdou skemy, ale prostě tady se jako nedělá reálně. Jo. Potom až na výjimky. Potom prostě chybí depozitář, regulovaný administrátor, chybí prostě framework, jak to dělat. No, takže tohle to jim úplně jako přijde jako neskutečný, jak je to možný. No a na to konto prostě na FTX se tady navázalo jako další špatný PR. Některý americký politici si to vzali opravdu jako, jako jejich křižácký nebo křížový tažení prostě proti kryptu. Asi nejznámější za mě je teda Elizabeth Warrenová, která je v té bankovní komisi v Senátu. No a ta prostě jako říká, že vlastně krypto způsobilo bankovní krizi. Jo. Ona to není pravda, ale prostě ten její hlas je jako hodně silný. Jo. Teďka prostě za poslední, za poslední tři měsíce zavřeli v Americe dvě největší kryptobanky. Jo. Silvergate, ta teda se zavřela sama, se zrušila s likvidací. A Signature, která prostě byla zavřená z důvodu zásahu regulátora. Jo. Potom tady máte probíhající žaloby na Coinbase, na Binance v Americe. No a to prostě jako vrhá velice špatný světlo na celý to kryptoprostředí, protože proč jako investovat do něčeho, o čem vlastně nevíte, jestli tady ještě za pět let bude. Což jako, jako podle mě ta šance je, že tady za pět let krypto nebude, je dost nízká, ale já jsem insider, oni insideri nejsou. Pro ně je to prostě španělská vesnice. A třetí problém je, že ten asset je strašně malej. Kryptoměny jsou úplně, to je pidi, to je prostě pidi aktivum. To je malinkatý, jo, tohle to je tržní kapitalizace, vývoj tržní kapitalizace kryptoměn, vzal jsem to dneska ráno z CoinMarketCapu. Na tom píku to byly nějaký $3 trillion. $3 trillion, to jsou 3 miliardy dolarů, ano. A teďka je to něco lehce nad 1 miliardu dolarů. To je nic. To je pidi. Tohle je kapitalizace NVIDIA. Jedna akcie na jedna americká akcie. Jo. Teďka hitla $1 miliardu v kapitalizaci. $1 trillion, takže zase $1 billion. Jo? Takže v zásadě jedna akcie má stejnou tržní kapitalizaci jako celý svět kryptoměn. Jako, a teď si představte, že máte, jste penzijní fond a máte pod správou jako, já nevím, $10 billion, takže řekněme setinu celkový kapitalizace tady toho tržního segmentu, tady toho tržního aktiva, jako jsou kryptoměny, to se vám jako vůbec jako ne, nějaký jako vlastní diverzifikační strategii, to se vám jako vůbec nevyplatí ani jako do toho zahrnout, protože to je prostě pidi aktivum pořád, jo. Jako mění se to, já si myslím, že to změní, zase pro nás je to dobře, protože ten prostor pro růst je jako obrovský. Ale teď je to prostě strašně malý. Strašně nezajímavý pro většinu těch tradičních nepřímých investorů. No a další problém, obrovský pain point, je, že chybí infrastruktura. No, tady prostě chybí infrastruktura, jako jsem říkal, chybí ty regulovaný depozitáři, chybí prostě takovýhle, řekněme, ty hráči na tom tradičním světě. V zásadě i banky jsou problém, jo? Když asi sledujete, že v Čechách si prostě nemůžete založit banku. Nebo založí účet u banky, když děláte skriptem. Jo, to jsou takový jako prostě extrémní problémy, které se jako prolínají tím kryptosvětem a pro ty nepřímí investory je to prostě další překážka. Fajn. Další problém, na který prostě narážíte zase, že vnímají, že to není regulovaný. Jo, prostě není to regulovaný, jsou tam probíhající žaloby, v zásadě, já nevím, jestli to sledujete, teďka SEC žaluje Coinbase a CFTC žaluje Binance a teď prostě to jsou dvě nějaký jako veřejné instituce v USA, jedno je dohled nad
nad cennýma papírama a druhý dohled nad komoditním trhem a no, nad komoditním trhem prostě, jo. A teďka jedna říká v té žalobě, no, vy jste tady prodávali unregistered securities, nebo nabízeli, a druhá říká, vy jste tady udělali zase jako něco jiného. Jo, že prostě vlastně ani na to nemá jednotný pohled, teda ty státní, no, ty orgány veřejné správy v USA. Jo, že fakt to je jako, chybí tady prostě nějaká jako jednoznačnost. Což zase, to je další riziko. To je prostě další riziko, tak jako proč to jako dělat, jo? Proč vůbec do toho assetu vstupovat. V Evropě už nějaká jako clarity trochu vzniká. Vznikla tady ta Mika v Omice. Nic říkat nebudu, protože já bych se přiznal, ještě jsem jí ani pořádně nečet. Ale tady už to vypadá, že jako k něčemu dospějeme brzo. Fajn. Takže teď jsem jakoby projel ty základní problematické body. A já, když jsem vlastně tu přednášku původně koncipoval, tak jsem jako chtěl říkat, že po tom FTX se to všechno jako ještě akcelerovalo, tady ty problémy, ale ono spíš, ono to jako spíš ještě byla jako nějaká další munice pro ty odpůrce, který už stejně jako ty argumenty vlastně používali i předtím, teďka akorát má jako další prostě zbraň nebo další argument, že prostě to FTX je prostě ještě výrazně, nebo že to ještě prostě akcelerovalo. A teďka bych teda chtěl přímo, takže v zásadě tady ty problémy, co jsem popsal, existovaly už i před FTX. A teďka bych se zaměřil na ty dva, který vlastně se tím FTX ještě akcelerovali. Nebo víc zdůraznili. A to je... Jo. Počkat. Tady, jo. Takže jako obrovský... Nebo to, jak prostě... Co se stalo s tím FTXkem, tak co všichni jako vnímají, je, že tam ztratili peníze ty přímí investoři. Jo? Prostě hedge fondy tam měli kapitál, tradovali, dělali obchody a teď najednou prostě přišli o všechno a mají ty svoje peníze zavřený někde prostě v insolvenčním řízení a teď se o to jakoby soudějí a to je něco, co jako nikdo jako v zásadě nechce zažít. No a takže ono to nejvíc trefilo ty přímí investory, ty hedge fondy, jo. Ale problém je, že investory do těch hedge fondů jsou ty nepřímí investoři. Takže ty najednou začali řešit, no a kde máte kapitál a jaký burzy používáte a je ta burza safe a proč nepoužíváte prime broker a proč nemáte custodiana a co se stane, když ta burza zkrachuje a jak to, že tady ta burza neskrachuje a teď jsem čet, že prostě Binance je žalovaná a co se stane prostě, když tu žalobu prohraje, to zkrachuje a co se stane s mýma penězma, který jsem já vám dal. Jo, jakože to byl ten největší asi přímý dopad té bolesti způsobený tím propadem FTX, což způsobilo obrovský odliv kapitálu. Takže já jsem se zrovna minulý týden v Londýně bavil s jedním fondem, který dělal nějaký market making. Ale v zásadě před FTX měli 600 milionů dolarů pod správou. 600. Teďka mají 50. Všechno jim odteklo, protože ty, to ještě řeknu teda jako přesnějc, jo. Nebudu říkat jméno toho fondu, ale v zásadě zakladatelka toho fondu pracovala před x lety v Alameda Research. A nastala FTX a teďka někdo jako si dělal rešerši, kdo teda manažuje ty peníze, prostě začali se podívat, no komu jsem ty peníze teda vlastně dal, oni dělají to krypto, tak se podívám na ně, jo, co jako, jak to dělají. No a teďka si udělali nějaký jako další DDčko a zjistili, hele, ona dělala prostě tady před 5 lety s tím Magorem, prostě s tím SBF. No a dopadlo to tak, že prostě 550 milionů kapitálu takhle jako oteklo pryč, jo. Takže ten podle toho kapitálu byl fakt jako bolestivý, většina těch velkých fondů ho zažila. To nebyly jenom tady ty.
my jsme měli štěstí, protože my jsme na FTX nic neměli, takže my jsme v důsledku FTX naštěstí jako žádný odliv nezaznamenali, ale to teda musím zaklepat. Nebo my jsme k ním měli ke FTX takový skeptický přístup, protože za prvý to byla nová burza, neprožil ještě žádný cyklus pořádně. A když jsme sice jako UX byl dobrý, ale když jsme se pak prostě koukali i na ty lidi, tak vlastně nedávalo smysl, proč by tam měla být ta Alameda Research, ten venture capital arm, nebo jak to jako říct, sesterská venture kapitálová společnost. Protože mít burzu je super business, a proč k tomu jako dělat ještě to VCčko? Prostě nějak to jako nesedělo, a pak i nesedělo, proč ten Trabuk jako odešel a ta Karolin byla prostě taková jako zvláštní. Ale kdyby FTX nespadla a fungovala by doteď, tak asi jako taky bychom to jako zvažovali. Jo. Ale štěstí je to spadlo už v listopadu. Ale další věc je, že já nemám rád vegany, takže to byl taky jako silný argument, proč ne FTX. A když tvrdíte, že jste efektivní altruista a prodáváte dětem heroin nebo provozujete kasino, tak to taky asi nedává moc smysl, že jo? Ale dobře, to byla jen taková zase inside story k tomu, co se stalo po FTX. No a takže prostě FTX katastrofa. Katastrofa pro celý industry. Z toho se budeme zpamatovávat po té PR-ové stránce ještě jako několik let. Možná jako asi se z toho, věřím, že jestli v té industry budu za 10 let, tak se mě za 10 let bude, první otázka bude směřovat na to, co se stalo s FTX a jak jste na to reagovali a jak co děláte pro to, aby se to nestalo. Jo? Tak prostě je. Což v tomhle tom máme štěstí, že jsme v tom dopadli jako dobře. Ale zároveň to byl jako úžasný katalyzátor, protože před FTX jste opravdu museli mít ten kapitál deponovaný na těch burzách, když jste chtěli dělat nějaký trading. Jo? Ale tím, že to FTX spadlo, tak najednou se vlastně odšpuntoval prostor pro služby od Copper, Fireblocks, nějaký jako custody. Což znamená, Copper teďka má vlastně, Copper má teďka nějakou jako službu, že říkají tomu Clear Loop, která vás v zásadě chrání před tím rizikem té protistrany. Jo, že vy vlastně můžete mít ty vaše prostředky v custody a pak vlastně obchodovat s nějakým jako marginem, který máte na té burze, a když to krachne ta burza, tak vy vlastně furt máte ty prostředky u toho Copru. Jo, a nejste vystaveni toho riziku té protistrany. Problém je, že prostě předtím FTX tam neměli zaintegrovaný žádný burzy velký, možná Deribit. A teďka se tam nově přidali OKEX, budou přidávat Bybit. A jako prostě pro jejich biznis to bylo dobrý. Jo. Konečně i ty burzy pochopili, že aby si udrželi ty velký klienty, tak musí se naintegrovat s nějakou tou custody. Jo. Binance třeba rozjela vlastní custody, kterou dělali přes third party. Jo. Takže tam je to teda furt takový ještě jako divoký, že to není úplně jako dobrý, no, než budu říkat, že to není dobrý produkt, ale ještě to není podle mě dofinalizovaný produkt, ale podle mě třeba za půl roku ta custody bude hodně vyřešená, jakože to bude jako fakt jako dobrý a že ten Clear Loop asi i s tím Binancem vlastně pokryje většinu těch burz, to jako jemu jako odhad. Takže v zásadě ten obrovský problém, který krypto mělo před pádem FTX, což bylo prostě obrovský riziko protistrany, tak ten podle mě zmizí. Jo, zmizí v důsledku toho, že to riziko se materializovalo. Což jako je bolestivý, nebo není to dobrý, ale donutilo to ten svět na to nějak se adaptovat. Jo. Takže vedle toho, že teda pád FTX byl to palivo pro ty custody služby, tak nastal taky tlak v těch regulacích. Jo. Američani to začali brát vážně, my jsme to začali brát trochu víc vážně, i proto podle mě je teďka ten SEC a to CFTC tak jako hodně aktivní v tom, co dělá. Jo, prostě chtějí opravdu nad tím získat nějaký dohled, což můžete to interpretovat, že to je dobře nebo špatně, ale z pohledu těch nepřímých institucionálních investorů pro ně je to prostě jako nutnost.
ale jak říkám, pořád ještě nejsme ve stavu, kdy ten kryptosvět je tak jako robustní jako ty tradiční finance, ale nějak se k tomu blížíme a myslím si, že ta trajektorie se jako, jestli jsme se tomu nějak blížili takhle, tak teď prostě to je ještě jako výrazně rychlejší. Fajn, tak tohle to je za mě asi konec a dal bych prostor otázkám. Ano? Počkejte. Koľko bolo vlastne v tom penzijnom fonde, akože nejaké percento na v tom FTX, že či nemáte informáciu? Jo, tak tohle to se přiznám, že to bolo diverzifikované, ale keď ich to tak vystrašilo, že koľko tam mali. Ne, tohle to se přiznám, že nevím, a myslím si, že to bude, nebude to, jestli to bude něčemu blízký, probablně míň než promile. Jo, jako bude to probablně míň než jedna tisícina jejich asetů toho penzijního fondu. To je taková jako moje dohad, protože ty penzijní fondy opravdu hodně diverzifikujou. Prostě hodně, hodně diverzifikujou. Ale ono stačí prostě, tam nejde moc o tu částku, tam jde o to, že to byla taková asi spíš jako testovací, bych řekl, jo, ale spálí se jeden fond a ty ostatní už to prostě neudělají. Dobrý den. Mě by zajímalo, jak vnímáte adopci. Jaký je aktuální stav a jaké vidíte potenciálně drivery té adopce z toho světa, ve kterém se pohybujete? Jo, jo, tak na tohle mám celkem jednoznačný názor. Myslím si, že představa, že ty tradiční nepřímí investoři budou nějak jako výrazně jako napřímo zainvestovaný do toho krypta, že to tak jako nebude. Jo? Já si myslím, že adopce proběhne tak, na tady té úrovni, že prostě oni vyčlenějí část svého portfolia a to dají lidem, jako jsme my, prostě těm přímým investorům. Že nacpou víc peněz do private equity a že nacpou víc peněz do VCčka a že nacpou víc peněz do těch hedge fondů, který se zaměřují do toho kryptosvěta. Jo, že prostě to krypto furt bude jako nějaký, jako, jak to říct, na té úrovni té adopce nějaký jako retail produkt, anebo možná i jako B2B produkt, že se to jako budou posílat mezi sebou, ale že by někdo dělal jako přímý investice, že by řekl teďka, hele, nějaký ten patriarcha třeba, jo, že by nějaký ročil řekl, hele, tak teďka mi tady kup 100 000 bitcoinů. To jako si myslím, že nenastane. Jestli to směřovalo tímhletím směrem? Mě zajímalo třeba na úrovni velkých správců aktiv, jako je BlackRock, jejich investice prostřednictvím třeba nákupu akcí v těžebních firmách nebo v infrastrukturních firmách a podobně. Jo, tak to určitě, ten proces už tady nastal. Jako oni už si vyčlenili, tady ty velký správci si vyčlenili, nevím, jestli přímo BlackRock udělal nějaký partnerství s Coinbasem tehdy, že jo. Tady ty dokonce jako umožnili, ale teď, já už si nepamatuju, jak to přesně je, ale myslím si, že umožnili vlastně těm, jako wealth manager, že umožnili těm svým klientům, aby si napřímo tam jako kupovali. Já myslím, že to mají v Aladdinu, že můžete jo. Přes Aladdin investovat do krypto. Jako tohleto jako existuje, že oni dají vlastně možnost těm bohatým lidem, vy si to sami kupte, anebo prodě udělají nějaký možná jako jednoduchý produkt, ale představa, že si penzijní fond koupí Bitcoin, je pro mě jako dost vzdálená. Jo? Že proto je tady ta další, ten další layer té služby, což jsme my, který poskytujeme ty strategie. Jo?